tohle jsou všechno sibirský husky a jejich tady, v podstatě, já mám vlastním 27, akorát tři, jestli jste si všimli, že tady nejsou, tam je Danny, Derek a Arnold, které nejsou, ty jeli na dovolenou do Švédska. Nemůžu být vaším psem. Takže já jenom sleduju je na Facebooku, protože tam posílají fotky. Takže ty jsou ve Švédsku a oni pojedou s jedním kamarádem, pojedou závod. A protože my letos do Švédska nikam nepojedeme, tak aspoň sedíme doma, tak jsme vyslali aspoň údernou jednotku, aby reprezentovala. Ano. Všimli jste si, že sněhu moc nemáme, jako je to taková trošičku katastrofa, ale zaplať pámu, že na tom sněhu, že prostě pořád jsme na sněhu, protože asi před měsícem už to tady začalo chrotávat a už jsme byli zase na bahně, jako na tom podzimním nebo jarním, takže to bylo vůbec pakárna. Takže tohle jsou sibirský husky, všichni jsou přátelští, milí, mají rádi lidi. Koukám, že už vám jste všimli. Bílá bunda a nejde. Já tě mám taky ráda. Uděláme teda, že chcete se vozit? No jasně. Jasně. No jinej, ty nejlepší. Hop, hop, hop. Ani tam střída, jdou tamhle dolů. Ještě jedeme. Mám ho naložit? Jo. Počkejte, já musím jenom, aby mi nepojďte za mnou pustit. Tak. Pozor. Brzdi, Haní. Prosím. Arumko, jdou žrát. Teď je nek, teď večera si nek, protože oni se pošlou najít.